A teď se v klidu projdeme s tím slavným Hannibalým kempem. Tady spal Ondra. Tvorky z Horizont. Naše šapito Hilleberg Kaltai. Zdravím rodinu! Tohle je Kuba. Co máte k večeri, Kubo? My máme tvrdý fazole a měkký krevety. To je dobrý. Event je prostě něco tvrdýho pro Báru a něco měkkýho pro tebe. Co pak má k večeři Ondra? Ten má právě ty tvrdý fazole. Ty jsi spíval ty tvrdý věci, jo? Tak jo, tak OK. To berem. Co pak měla k večeři Ivetka? A? Vepřové s knedlíkem a zelím. Jo, ale dobrý. Původně jsme měli těstoviny Bella Italia se sírovou omáčkou. A? Pěkně hnusný. Tomu říkám recenze. Že ta zbytečně high-tech sekce Hannibalu to už uvařila na vařičích a ta skutku drsnější část Hannibalu si dobře vaří tím klasickým způsobem. My máme Álu. Co pak máš dobrého k večeři? Já už jsem do večeře, já jsem si opékal špek na ohni. Špek na ohni, dobře. Co tady kolega Kamil, co pak měl k večeři dobrého? My máme večeři o 20 chodech. Mm-hmm. A už jsme v polovině, takže... Vypadá to velice vámě, výborně. A že bys nám prosadil aspoň jeden z vašich dvou chodů, 20, pardon. Chytli jsme slepici a máme ji na jen paprice. Na paprice, no. Tady dobrá práce. Vedle tady žampinu, co tady rostou, tak ty jsme si dělali tady s hovězím. Hezky. Čeká nás, co nás čeká. No, sladká tečka, že jo, před hlavním jídlem. Nějaká bábovka asi, no. OK. Tady pan Kotrč. Kotrč tady dělá cibulku na slanině. Hezky. Výborně. Dá si někdo od kamery rum? Uvidíme, co z toho bude. A někdo od kamery, že by si dal rum? Domácí. Rozumně uložená měna. Od kamery. To zvládnem. Jane. Ještě dole. Co kamer, ty dál?
velmi dobré. Jirka se tady chystá dneska spinkat hezky pod čiráčkem. Tady vidíte, jak má krásně vykopaný záhrab. No, záhrab. Takovou rakvičku. Žďárák přes to hozenou Eva. Kalimatku, to je zetlajtka od Termarestu, přes to štělomatku. Takže já si myslím, že odizolovaný je spát dobře. No a v čem budeš, Jirko, spát? Jo, horizont. Takže horizont Warmpiece, horizont 1400. Je asi v tuhle chvíli nejteplejší spacák, který je komerčně prodávaný. Co to znamená? 1400 gramů husího peří s plnivostí 900 kujin. No se mi se na to podívejte. Vypadá krakev. A to teďka bylo zabalený. No. Jirko, good luck. Dobré ráno. Dobré ráno. Teď jde vhod. Pak se vám spinkalo. Výborně. Na zdar, ty kluku. Tak co? Šlo to dneska? Jo, dobrý. Jo. Aha. Dobré ráno, dámy a pánové. Co dám neseš? No já? Ranní pozdraví slunci. Den dali spinkanej, dobrý. Růžová. Růžová, Pavlík taky. Haló, kdo pak je tady? Tam je někdo se spoustou sněhu v obličeji. Boudobudko, kdo v tobě přebývá? Dobrý den, pánové. Dobré. Taky otázka na Vojtě, jak jsme se vyspali. Moc. Dobře. Zbytečně moc. Zbytečně moc, tak to je teda dobrý. Ještě nevaříme. Nevaříme, protože došel plyn a noc byla úžasná. Přemýšlel jsem, jestli vám přijím na ty dlouhý spotky, protože bylo horko.